Tak moje malá Vílo, jezerní slunečí a vlahých větříků, tak dneska jsem to dostihnul, teď tady před východem slunce je za 12 minut 6. Čili musím tady být ve 3/4 nejmí. Dělat film, kde bude tenhle to slunce spojené s tím sluncem na Krétě, jo? Pořád to samý slunce, ne? Jako jednou budeš velká a budeš sledovat dobrodružné příběhy a psát básně, dělat sama muziku budeš a snít o velkých dobrodružstvích a tajemstvích, tak budeš se dívat na toto video a teď řeknu teda, že před tvým zrozením jsem 2 roky nejméně viděl každý východ slunce. Díval jsem se do něj a přál jsem si. Aby přišla tvoje maminka. A samozřejmě jsem si představoval, že jednou tam bude děťátko, jo. Že to jsi byla ty. Takže vidíš tady svoji pramáti, jak já říkám, pramáti slunce. Protože těch příbězích, o kterých já si hodně čtu a snad je to opravdu tak. Vědecky ze slunce se zrodila země, že? A ze země jsme se zrodili my všichni lidé. Takže i ty i já, to je naše pramáť. A dáme se do oslav. Což je běhat, skákat a plavat a cvičit, aby nám to nejvíce vniklo do každý kůžky v čele. Pak jim budeme hrát těm sluncím.